My jsme Dance Mission. Ahoj kamarádi, zdraví vás Army Dance Mission. Z holek uděláme suprový mažoretky. A z kluků uděláme chlapáky. Přesně tak, a až přijedete domů z tábora nebo z jakýkoliv z naší akce, tak rodiče nám budou co? Budou nám líbat ruce. A děkovat, že už konečně jste samostatní a že umíte si vyčistit zuby ráno. A že si dáváte pyžama do komínku. A rostička ráno jenom do půli těla, je vám to jasný. A klíšťata si bude navzájem vykusovat. Jo, hadi jedovatý nejsou, protože... Proč? Nevím. Hadů se nemusíte bát, protože máme výcvik.